můj bože, co se to děje? Je mi tak líto Diany. Diana rozhodně vyhraje. Keve, ale no tak, oni jsou úplně jiná váhovka. Arte, budeš teď potrestaný, je to jasný? Jo, Antone, celá škola po mně touží. Diana a Maruška se o mě dokonce přetahují. Proč se ptáš, koho jsem si vybral? Přece si vyberu vítěze. Diano. Musíme něco udělat. Jo, jsem si jistý, že Maruška vyhrála. Lidi, ať se děje cokoliv, musíme jít na ty záchody. Jsme Dianiny kámošky. Možná nás bude potřebovat. Diano, Maruško. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, guten Nacht. Už vím, proč se všichni do mě zamilovávají. Jsem tak krásná. No tak, Diano, buď skromná. Přestaň se obdivovat a sundej si korunku. Diano, všichni se zamilovávají do tebe? Nerozesmívej mě. Já jen vyjdu na ulici a ti nejhezčí týpci za mnou běhají a ptaj se mě na jméno. Ptaj se mě na číslo a pozvou mě do kina na rande. No to je jedno. Ale já čekám na toho pravého, mého prince. Zuzo, nerozesmívej mě. Žádný princ není. Pro tebe žádný princ neexistuje, ale ten můj existuje. Někde se narodil a čeká na mě. A já na něj čekám. Víte, holky, jsem tak zklamaná z mýho prince. Nejprve za mnou běží a potom se mě výdelně ptá, jestli bych mu nedala svůj oběd. Jsem z toho unavená. Jo, máš tak super prince. Jo, no. Musíš se držet od takovýho prince dál. Maruško, proč se směješ od ucha k uchu? Tak co, Maruško, proč se směješ? Co nechápeš, kdy to je jasný, je zamilovaná. Fakt? Maruško, řekni nám to. Mezi náma nejsou žádný tajemství. Uvidíte brzy. Já jsem to říkal. Dimo, kdo seš? Přestaň se furt upravovat, nic tím nezměníš. Jo, kluci, však já už jdu. Hej Dimo, slyšíš mě? Jsi tady? Dimo, hodina začíná. Kluci, už jsem se rozhodl, půjdu na 10. G a dám tomu smysl. Jo, ježišmarja. Keve, jdem. Tak jo, Dimo, počkej. Seš krásnej a ona řekne ano. Musím si všechno ještě jednou zkontrolovat. Jestli to nevíde, tak to bude fakt smůla. Ahoj holky. Ahoj kluci. Ahoj. Holky, neměla jste říkat, že nejsem hezká. Já vím, že jsem hezká. Všichni se do mě zamilovávají. Poslyšte lidi, kde je Dima? Diana, no on... Julie, běž pryč. Diana, on šel do 10. G. Co? Do 10. G? A na co? Kluci, já se vás ptám, na co šel Dima do 10. G? Ach ne, je to to samý, na co myslím? Jo, na ty, myslím, že máš pravdu. Já jsem v šoku, holky. Myslím na to samý. Dima určitě vyznal svoji lásku Marušce. To bude zase drama ve škole. Auf Wiedersehen. Jsem tak unavená z Dýmy. Jeden den chce Dianu, další zas Marušku. Julie, nezačínej pomlouvat Dimu. On si vybral sám. Tak jo, Dimo, jde ti to skvěle. Na co potřebuješ Dianu? Diana je nudná, dělá si make-up hodiny, spí až do oběda a je pořád na telefonu. Ale ta Maruška... A to Dimo, my snoubence. Páni. Dimo, a co Diana? Maruško, podej mi ruku. Maruško, otec jsme pár a Diana a i všichni ostatní nám můžou jen závidět. Aha. Wow. Jano. Jano, podej mi ruku. Nedám. No tak tím pádem jsme pár. Arte, no tak, vrať se na svoje místo a ostříhej se o Finu. Ještě jedna snoubenka, já nebudu chodit se mnou. Jen ve tvých snech. Maruško, počkej. Hele, jahodová panakota, jak to máš ráda? Dimo, no tak, tvoje Diana má ráda panakotu, já ji nesnáším. Já mám ráda rolády. Ale já je nemám, Maruško, počkej. Dimo, co to je? Toto je sendvič s párkama, Jana mi ho udělala. Jana dělá Dimovi sendviče. Dimo, já tě zabiju. Tak taková je pravda. Maruško, chutná ti to? Miluju sendviče s párkama.
Vsadím se o 20 rublů, že ti dva už zítra spolu nebudou chodit. Já se vsadím o 50, že spolu nebudou chodit už odpoledne. Tak co, Maruško, jsme pár? Jo, Dýmo. Maruško, tak já ti zítra koupím ty závitky. 3 rolky a 2 kaká. Dýmo? A je to tady. Diano, vrať se do svý třídy. Dýmo, jsem z tebe unavená, jsi zrádce. Maruško, ani nevím, co ti mám říct. Poslyš, Diano, chodím s Dýmou. Dokonce mi dal sendvič. Jo, Diano, Maruška je lepší než ty. Víš, že pro mě nejsi dost dobrá. Je to jasný? A teď se běž vybračet. To je jako fakt, Maruško? Uvidíme se o přestávce. Páni, bude bitka. Tak na záchody. Maruško, počkám na tebe na záchodě. Ukončíme to jednou a proždy. Tak na záchodě, mně je to jedno. Jano, Maruška dá určitě Diano na easy. Jo, a to mega rychle. No tak, nevíš, jak je Diano silná. Maruška má smůlu. Patriku, zbláznil ses? Včera, jak jsem šel po ulici, tak na mě naběhli 20 a Maruška je vyřídila. Uvidíme se o přestávce. Maruška jde ukázat Dianě. Jo, po tomhle se na mě Diana ani nepodívá. Maruško, drž se! Diano, nedělej to! Holky, musíme bojovat za lásku! Diano, Dima za to nestojí. Diano, není za koho bojovat! Patriku, no tak pust mě! Diano, nepr se s Maruškou, viděla jsi ji? Diana tě rozbije! Patriku, to uvidíme, nech mě jít! Diano, Dima si tě nezaslouží, nechu být s Maruškou. Ani náhodou! Sakra! Tak co už začali? Ne, Diana právě šla na záchod. Tak 9. A přišli jste se podívat na Dianinu zkázu? Maruško, jen jí ukáž, kdo je tu pánem. Jen ve vašich snech 10. G. Viděli jste, jak je Diana naštvaná? Maruško nemá šanci. No to uvidíme. No Diano, už jsi přišla? Jo, Maruško, drž se. Stůj, Diano. Co? Prostě přiznej, že nejsi na Dýmu dost dobrá. Ha, a ty jsi snad dost dobrá? Podívej se na Dýmu. Dechne tě do kubíku. Co? Jsi malá holka, měla by si hledat kluka ve školce. To stačilo, Maruško, to byly tvoje poslední slova. Au. Maruško, Diano, přestaň. Hej, myslíte, že Diana vyhraje? Ne, určitě prohraje. Ticho, poslouchejte. Teď dostaneš. Maruško, ty jsi to chtěla! Já nikdy neutočím na malý. Neutočíš? Maruško, Dima bude můj! O můj bože, co se to děje? Je mi tak líto Diany. Diana určitě vyhraje. Těve, no tak, teď oni jsou úplně jiná váhovka. A ty budeš tak potrestaný, je to jasný? Jo, Antone, celá škola mě chce. Diana a Maruška se dokonce o mě perou. Proč se ptáš, koho jsem si vybral? Snad si vyberu vítěze, ne? Diano. Musíme jít dovnitř. Jo, Maruška už určitě vyhrála. Lidi, ať se děje cokoliv, musíme jít na ty záchody. Jsme Dianiny kámošky. Možná nás bude potřebovat. Diano! Maruško? Tady máš, Diano. Maruško, co jsi to udělala Dianě? Maruško, nenaštve nás. Lidi, to nebyla moje chyba. To nebyla její chyba, to byla moje. Chtěla jsem jí dát pěstí, ale ukouzla jsem. A co potom? Takže remíza? Co pak nevidíš? Maruška to vyhrála. Arte, já nevyhrála. My s Dianou jsme teď kámošky. Jo, s Maruškou jsme teď kámošky. Co? A na Dimově nám nezáleží. Ať se najde nějakou jako on. Tak co, kdo vyhrál? Kdo vyhrál? Dimo, myslím, že jsi prohrál. Už tě nepotřebujou. Cože? Maruško? Dimo, už tě nepotřebujeme. Dimo, nazdar. Dimo, odpust nám. Opustíme tě, tak nás nechýt. Co tím jako myslíte? Nevidíš snad? Keve. Nahni se. Toliku, podívej na něj. Je to to samý, na co myslí? Jo, Diana. Wow,
Diano, já jsem manžel a ty jsi... Jo, Maruško, přišla. Drž se.